Strana 22, cvičení 5, část věnovaná písemnému násobení, který pak příklad já si vyberu. Už dlouho jsem nepočítal žádný příklad tady s nulou. Napíšu si ho pod sebe, protože takhle bych to nedokázal. 5476 krát 106. A teďka pěkně řády pod sebe. Vezmu si pravítko. Tak a nebudu ho nikam moc ukládat, protože budu ještě jednou potrhávat za chvíli. Počítám ze spoda od jednotek nahoru. 6x6, 6, 36, napíšu 6, trojku, 3, 3 prsty si dám do ruky, abych nezapomněl, že za chvíli je mám přičíst. 6x7, 42 a 3, mám ty tři prsty, rovná se 45, 5 napíši, čtyři prsty jsem si zvedl, 6x4, 24 a 4, ty 4, který si držím od minulé, rovná se 20. 8, 2, při počtu později 6 x 5, 30 a 2, 32. Tak, pěkně dodržuji sloupečky jednotlivých řádů a teď ta 0. Sepíšu nulu a dál se o ní nestarám. Násobím dalším řádem a musím se pisovat pod něj. 1 x 6, 6. 1 x 7, 7. Jednou krát čtyři, čtyři. Jednou krát pět, pět. Tak. A pravítko znova. Potrhneme a sčítáme. Ze spoda nahoru 6, 5, 14, jedno přidáme, 8, 10, zase, to je 5, 8, a 5, 580 456, to je výsledek tohohle příkladu. A jaké jsou výsledky těchto dvou příkladů, to už záleží na vás, takže chvíli přerušte video, vypočítejte a za chvíli se podíváme na řešení. Tak jdem na to, kontroluji své řešení, ano a vy... 324 x 524 rovná se 169 776, 425 krát 784 rovná se 333 200. Podíváme se na další tři příklady, takže si vyberte jeden, dva, tři, záleží na vás, jak se potřebujete procvičit. No a za chvíli si zase ukážeme řešení. Tak jdem na to. První příklad. 246 x 356 rovná se 87 576. 807 x 470 379 290. A poslední příklad. 157 x 943 rovná se 148 051, tak já si myslím, že jste se i zde procvičili v písemném násobení a docela velkých čísel.